Tak na druhý pokus. Paráda. Zdravíme všechny neobjektivní. Čau, čau. Ahoj, ahoj. Dneska jsme tady zase s dalším speciálním hostem. Je to X-ková celebrita. Není to jako abecedně řazená celebrita, ale je to zástupce bývalého Twitteru. Není X-ka. Ačko, já tě doplním, Adame, Ačková celebrita z X-ka, aby to bylo správně. Ačkovo X-ková celebrita. Bory. Vítej tady a díky, že jsi přijal naše pozvání. Děkuju za hezký přivítání a zdravím všechny posluchače a diváky. Tak jo, Bory, řekni jenom, jsme o tobě řekli, že jsi ta X-ková celebrita. Řekni jenom, co ty tam provádíš na tom X-ku. Jak tě lidi můžou znát, co hlavně komentuješ, komu fandíš, snad ani neříkej, já to slyšet nechci, ale nebo to řekni, přežijem to. Stejně to každý. Ale já bych to upravil, protože hodně lidí mě označuje jako pseudocelebritu, takže jsem pseudocelebrita X-ka. Fandím nejúspěšnějšímu fotbalovému klubu u nás a komentuju nejčastěji fotbal, hokej. Z čehož jsou teda teď poslední dobou fanoušci jeho klubu hodně překvapení, když ho komentuju už teda asi 3 roky, co jsem na X-ku, ale asi fotbal, hokej, z toho mě můžou lidi znát. Dobře. Lukáši, jak ty vnímáš takhle Boryho? Jo, tak mě to baví, tak já mám rád všechny takový ty účty, který trošku provokujou, trošku šťourají a rejpou, že jo, takže já samozřejmě vím, že možná mě teď Bory opraví, já si myslím, že jako spoustu těch věcí, které tam píše, tak třeba ne vždycky myslí úplně 100% vážně, ale vždycky tam vidím takový ten úmysl jako rejpnout a většinou si myslím, že se to i daří a to se pozná nejlíp podle počtu reakcí, že jo, takže rejpanec je nejúspěšnější ve chvíli, kdy se na to chytí to nejvíc lidí a myslím si, že v tomhle je Bory docela úspěšný, takže já takovýmhle účtům celkem jako fandím a baví mě to veskrze, jo, tak jasně, tak jako mě, tak ne všechno se vždycky jako povede, ale baví mě to. Jo, s tím souhlasím. Já Boryho začal vnímat asi 4 roky dozadu a to byly ještě ty sezóny, kdy se Spartě ne tak úplně dařilo, tak to jsem ho měl rád. Poslední 2 roky mě sral, teď už se zase uklidnil, takže už ho zase vnímám velmi pozitivně. Já bych jenom chtěl říct, že teď budu mít v květnu 3 roky na Twitteru. 3 roky? Tak to asi tak sedí. Vlastně, no, protože tak já jsem tě vnímal hned od začátku, protože to byla ještě sezóna, kde byste neměli titul. Když jsem začínal vlastně na Twitteru, tak to bylo po tom nepovedeném finále na Slovácku. A přišel vlastně chvilku na to Priske. A minimálně ten první půl rok byl vlastně hrozný, takže teď ta situace, která pro nás teď je, tak vlastně pro mě není nic nového, protože už jsem si to vyzkoušel. To jsi ještě mladík 3 roky na Twitteru, to je nic, to já už jsem teď nedávno tam na mě vyskočil nějaký hrozný číslo, když jsem to zakládal už někdy, kdo ví kdy. Ježišmarja, to byl ještě Twitter plný básniček a nevím čeho všeho, takže to je pravěk, takže to seš mladík. Tak jo, můžeme se dostat k programu. Ještě první věc, co bychom asi chtěli říct, že se trošku omlouváme za to, že na YouTubeové verzi s Šárkou Pekovou nebyl až tak bombastický zvuk. Budeme se snažit udělat všechno, co je v našich silách, aby to bylo lepší. A co se týče programu, probereme si kolo, které proběhlo teďka o víkendu. Tam byly zvlášť zajímavý zápasy Baník Sparta a Slavia Hradec. Potom budeme Boryho ždímat o tom, co si myslí, jak to mají nastavený ve Spartě, ohledně managementu, přestupu, fotbalové kvality a tak dále. A zakončíme to tím, že Bory je vlastně jeden z představitelů jakýchsi hybridních válek na X-ku. Obzvlášť hlavně vždy, když nastane nebo se blíží derby, tak je Bory velmi aktivní a hájí svoji spartanskou barikádu. Tak k tomu se dostaneme, aspoň uvidíme, proč to ty lidi dělají vlastně, viď? Bory, ještě k tobě se sluší jakoby říct, že ty máš takový vřelý vztah k ženám, co se točí okolo fotbalu. Vůbec nevím, o čem se bavíš, na co narážíš, teda upřímně. Adame, to musíš vysvětlit. Já to mám připravený samozřejmě, takže to Bory mu vysvětlíme. Protože tady ta slečna, ta se okolo fotbalu motá. Co k tomu řekneš, Bory? No je to tak, je to moje platonická láska a já tajně doufám, že i já pro ní jsem její platonická láska. To je dost možný. Možná třeba proběhne někdy nějaký kontakt a stane se ti to, že to budeš moct přenášet a postupovat v programu dál.
Nicméně, takže tvůj vztah k ženám je vřelý. Řekl si tady, že to je tvoje platonická láska. Tak vlastně my ti můžeme dát na to šárnu. Jak bys to hledal. Ahoj. Ahoj, Denisko. Ahoj, já jsem ráda, že tě můžu prostřednictvím kluků tady jako samozřejmě pozdravit. Bylo mi řečeno, že předtím mě nějak uvedete, tak nevím, jestli to vypadlo jenom mně, ale jo, už vás tam mám zpátky. Takže že mě nějak uvedete, tak jsem samozřejmě ráda, že si nesklamal. Mluvilo to by velmi hezky. Doufajme, že si to všechno slyšela, že jsi jeho platonická láska. Ano. Takže já jsem to ještě slyšela, tady tak máme. asi mu došly slova. Tak já jsem ti chtěla udělat radost. Promiň. Já jenom si myslím, jak jsem si mohl myslet, že to bude jako jenom v poklidu prostě podcast 3 lidí. To bylo naivní, no. To bylo naivní. Naletěl jsem. Já jsem v prvním díle taky netušil, že přijde Lukáš Dropa a přišel a taky jsem koukal jak 5/6. Hele, zvládnul jsi to ještě celkem v pohodě. Ale já bych chtěl hlavně poděkovat Denisce, že přišla, že tuhle naši výzvu teda zvedla a je to jenom, jako jelikož jsme na ty hosty se snažíme být milí, tak na tebe taky Vory, tak jsme ti chtěli připravit takovýhle hezký překvapení a doufám, že se to povedlo, no. Jo, já jsem ti chtěla udělat radost, protože vím, že ta Sparta jí teď moc nedělá, tak taky tě potěšit, no. Já už sleduji jenom hokej, takže já mám radost dost často. Takže... Já myslím jenom reprezentaci teďka, že už sleduješ. No tu sleduju pravidelně, samozřejmě. No vidíš, toho můžeme využít a můžeme se zeptat Denisky, jak se jí v její nový pracovní roli líbí. Líbí se mi moc, jsem spokojená, baví mě ta práce, baví mě ty lidi, ta parta, kterou tam máme, protože o lidech to je vždycky jako nejvíc, tak v tomhle jsem moc spokojená a zároveň jsem ráda, že mám konečně ty volný víkendy, které teda překvapivě většinou trávím na fotbale. No. Teď jsem byla v Pardubicích, minulý kolo jsem byla na Spartě, takže mám konečně čas teda, abych stejně chodila na ten fotbal. No. A ten mikrofon ti nechybí, nebo ta televize ti nechybí jako taková? Nebo to kompenzuje něco jiného? Když jako spoustu lidí překvapilo, že nejsem zase taková exhibicionistka, možná, že jako nepláču po tom, že se nevidím 2krát týdně v televizi, tak mi nechybí, protože musím říct, že já jsem tam pracovala 5 let, takže já jsem si vlastně asi tak nějak jako ten svůj sen dostat se takhle tam, kde jsem se dostala, splnila. A jak říkám, vlastně už i tu poslední dobou, co jsem to dělala, tak už jsem si kolikrát už přicházely i takový ty zápasy, kde jsem si říkala, že tady bych si to užila jako divák a teď vlastně jako nemůžu. Takže to si teďka užívám zase takhle, no. No, a co říkáš na poslední reprezentační sraz? Jak tě to bavilo, nebavilo? Poslední reprezentační sraz byl skvělej, měli jsme tam hrozně dobrou atmosféru, vlastně klukům se teďka většinou v klubech dařilo, takže my tam nemáme tolik Spartanů, takže všichni přijeli v dobrý náladě a myslím, že si to jako přenesli. A i když jako ten první zápas, tak tam samozřejmě jako to asi drhlo trošku víc, než jsme čekali, tak nakonec nejdůležitější vyhrát, co jsme zvládli a všechno dobře dopadlo a pak jsme letěli do Portugalska, kde bylo krásně, takže bylo to skvělý. Možná ještě jeden dotaz mě napadá, jestli můžu, co internetoví trolové jako já a Vory, co píšou pod příspěvky reprezentace. Čteš to, nečteš to? Co si o tom myslíš? No. Tak takových jako Vory by mohlo být samozřejmě víc, to je v pohodě, jako, to mi vůbec nevadí. Takže... Takže dobrý. Máme dokonce v práci kolegu, který si dělá srandu. Jo, dokonce v práci kolegu, který si dělá srandu, že si musí založit profil SKS Vory, protože je to jako velký slávista. Takže jako už máme ACS Voryho a že nám chybí SKS Vory jako já si toho jako nic moc neberu, já jsem zjistila, že mě vlastně mnohem víc jako vadí, když se tam lidi navážejí jako do někoho druhého, koho třeba já znám, koho jako já mám svým způsobem ráda, nebo takhle, tak to mě vlastně jako rozčílí víc, to, že se lidi jako naváží do mě, většinou spíš štve moji mamku, no, takže to nějak neberu. Dobrý. Tak parádní. Budeme doufat, že kdyby se někdy poštěstilo a chtěla bys, že bychom se domluvili třeba i po nějakém reprezentačním srazu,
jestli by si s náma přišla pokecat a zhodnotit. A jako překvapení se tam zjeví Bory. No jo, tak teď to no. Teď jsi to prokoukla, tak něco musíme vymyslet jinýho, Adama. Ne, tak jestli takhle jako zvete ty idoly, tak já mám toho Oblaka, no, tak jestli to zvládnete, tak... Jo. To domluvíme, není problém. Dobroš. Tak jo, my ti moc pak děkujeme za to, že jsi přišla. Bory ti určitě taky děkuje. Taky moc děkuju, bylo to příjemné. A čekala jsem, že něco řekneš ještě. Tak ty jsi mluvila furt, ale já tě rád poslouchám, takže je úplně v pořádku. Já jsem jenom chtěl, jestli bych to mohl doplnit, tak profil SKS Vory už jakoby existoval a vlastně po minulém titulu se zrušil, nevím proč, ale je možný, že se třeba teď objeví, těžko říct. Já jsem měl taky oblíbený X-kový profil, který bohužel zaniknul a ten profil se jmenoval Kolik dní uběhlo od toho, kdy Sparta naposledy vyhrála titul. A tam bylo pěkných pár tisíc dnů. Od té doby, co se to s Priskem zhroutilo, tak mi to chybí, ne, že ne? Ona začala další série, takže... Začala. Sleduju. To byl možná SKS Vory vedno. To možná jde na ten samý. To je dost možný. Tak jo, tak my ti děkujeme. Tak jo, tak já doufám teda, že ty si ACS Boryho rušit nebudeš, ať to dopadne jakkoliv tahle sezóna. Nebudu. Já jsem ještě rád, že vlastně jste si teď povídali, protože já jsem se z toho šoku mohl jakoby dostat. Já jsem měl takový stavy, kdy jsem byl kousek od toho, abych dostal jako výbuch smíchů a nebo se tady složil, takže jsem rád, že jste si chvilku povídali a já jsem se mohl vrátit do normálu. Super. Tak jo. Díky tak super, tak doufám, že jsi v normálu, že proběhne váš podcast skvěle a ráda si to potom pustím. Moc děkujeme. Tak jo. Ahoj. Čau. Tak jo. To se povedlo. Tak máme za sebou. Já jenom můžu ještě něco doplnit. Musíš. Já jenom jsem vlastně předtím, než jsme začali natáčet, tak jsem říkal klukům, že mi dneska končí předplatný vlastně na Hero. A myslím, že už jakoby je klukům asi jasný, jak to dopadne, teda jestli si to prodloužím nebo ne. No to já nevím teď. Co uvidí. To záleží, jak až moc pozitivní nebo negativní šok to pro tebe byl. Vlastně já ani to nedokážu popsat. Jestli to bylo jako bylo to samozřejmě pozitivní, ale jsem naivka stará, no. Nečekal si to. Čekal jsem nic, tyhle, ještě s Adamem si tady prostě už 3 týdny píšeme, voláme, tyhle, on se tváří jak kamarád. Já jsem zase naletěl prostě slávistovi, tyhle. Já jsem mu uvěřil, tyhle. Zase jsem udělal chybu. Ale aby to nebylo jenom na Adama, jo, byl to můj nápad teda. Já jsem totiž je to pravda. Já jsem zažil ten první díl s tím Lukášem Dropou, kdy prostě Adam vůbec nic mi neřekl a pak toho Lukáše připojil a já teď koukal, říkal, ty to není možný, on se hejbe, to není obrázek. Tak já jsem chtěl, aby stejný krásný pocity zažil i někdo jiný, takže jsem rád, Vory, že můžeš být druhej po mně. A no, pak už po třetí, po čtvrtý už to asi nebude tak vtipný, ale mně to přišlo fajn, takže... I to stálo za to, si myslím. Bylo to dobrý, kluci. Dobrý začátek, jo. No. Ještě Vory, já jsem opravdu v tom jako nevinně, sice jsem pak jako samozřejmě s tím souhlasil, že bychom to udělat mohli, ale já jsem původně byl dokonce tak hodnej, že Lukáš, když s tím poprvé přišel, tak já jsem říkal, to není dobrý nápad, teď Vory má partnerku. A ty ses mi pak vlastně svěřil, že si k bývalé jedeš pro psa. Mně se to pak všechno nějak tak jako v hlavě spojilo a říkal jsem si, že by to teda asi šlo. Takže proto to bylo. Tak jo, tak tyhle věci máme za sebou, jdem se pustit k fotbalku. Tak Baník Sparta, velmi očekávaný zápas. Já jsem se na něj těšil. Jako slávista jsem se na něj fakt těšil a nebyl jsem zklamaný, ani Bůh ví jak potěšený tím fotbalem. Co vy, kluci? Jak jste to vnímali? Já dám prostor Vorymu, protože tak ten tomu je nejblíž, takže ten to musí odstartovat. No já asi jsem byl zklamaný celkově, no. Čekal jsem teda ještě trošku víc od Baníku a samozřejmě jsem čekal pak víc i od Sparty. Musím říct upřímně, ne, že bych se bál, ale nebylo to takový jako, že jsem věřil tomu, že bychom to na 100% prostě zvládli. A zase se ukázalo to, co se ukazuje v posledních týdnech, měsících. My jsme začali dobře poměrně a pak se to trošku vyrovnalo a ve chvíli, kdy jsme vlastně dostali ten gól,
tak Spartu to složilo a do konce poločasu vlastně byla úplně mimo. Já myslím, že to možná padlo i v minulém díle u vás, že Sparta prostě je, nebo vypadá minimálně, že je křehká. Tím souhlasím. Lukáši, co ty? Jak jsi vnímal ten šlágr? No, samozřejmě já nikdy nenechám na Spartě ani nitku suchou, takže já když můžu a kritizuju, co to jde. A mně paradoxně, nebo nevím, jestli paradoxně, ale mně Sparta přišla v tom zápase velmi dobrá. Já jsem na to koukal teda i s přítelkyní, nebo teda já jsem na to koukal víc než přítelkyně, ale já vždycky samozřejmě přítelkyni obohacuju o své skvělé expertní poznatky. Takže jsem jí říkal, ta Sparta je dneska nějaká podezřele dobrá. Až teda na prvních 10-15 minut, kdy mi to přišlo takový jako mdlý, tak potom ta Sparta odehrála podle mě jako za poslední dobu jeden z nejlepších zápasů. A jenom výsledkově to nedopadlo. Teda já nevím, Vody, ty se na to netváříš, ale mně fakt to fotbalově od Sparty nepřišlo úplně špatný. Jasně, že potom už tam byly pasáže, zvlášť teda ve chvíli, kdy Harasin klasicky v 60. minutě stáhnul štulpny a už nemohl, tak už to potom samozřejmě šlo dolů herně trošičku, ale já jsem ze Sparty neměl vůbec špatný pocit teda. Já jako souhlasím, že ta předvedená hra chvílema nebyla vůbec špatná, ale tak to bylo i z Plzní kolo předtím, když jsme na ně vlítli a zase dostali jsme gól vlastně po hloupý chybě a už to zase bylo prostě ta Sparta, která byla zmatená, prostě nehrála tak jako předtím, takže samozřejmě úseky tam byly dobrý, ale prostě ve výsledku to nepřineslo body. Je to tak? A Bory, prosím tě, první věc, to takhle, když jsem viděl ty sestavy, jaký to pro tebe bylo, když jsi vlastně viděl, že Trojzubec je zpátky, ale z Krasniči na pravém křídle a pod ním, že to bude Obíha Učina? Jak to na tebe působilo? Ale já věřím tomu Krasničimu, že je dobrý fotbal, nebo že na Českou ligu může být nadstandardní fotbalista. A možná to je tím, že prostě teď nehrál nebo nedostává takové příležitosti, který by měl vlastně po 5 zápasech, kdy nehrál, tak nastoupil, hrál jenom za repre, ale prostě to, co předvádí na hřišti za Spartu, mi přijde prostě málo. Takže nevím, já jsem asi věřil, že to bude fungovat, já jsem takový naivní, to jsme se vlastně dneska přesvědčili, já jsem takový naivní fanoušek, že vždycky si myslím, že teď se to zlomí, teď to bude prostě fungovat, takže já jsem samozřejmě věřil, že to bude fungovat a musím říct teda, že vlastně na X-ku po zápasu se řešilo, že půlka lidí říkala, že Krasniči hrál vlastně dobře na to, že nehrál po 6 zápasech. Mně to přijde na Spartu zatím málo. Je možný, že dostane víc příležitostí teď za sebou a začne se mu dařit. Myslím si, že co ukázal ve Spartě, že dribbling 1 na 1 prostě má nad standardní lize, ale možná tím, že nemá sebevědomí herní praxi, tak se mu tolik nedaří. S tím se jako souhlasil a naopak, jak jste říkali, tak já to asi potvrdím a přišlo mi, že jsem čekal víc od Baníku, že bude větší kvalita. A měl jsem tak v hlavě myšlenku, jestli to máme stejný, že Baník tyhle ty fakt velký zápasy, jako byla Kodaň nebo právě teďka Sparta, že v těch hlavách to jakoby je, ale mohlo by to být ještě dál trošku a předvíst o trošku víc, najít ještě o trošku větší koule, třeba tu Spartu fakt jako zatlačit. Lukáši, co ty na to? Asi jo, ale tak zase je to logický, tak prostě ten Baník, vem si, jak dlouho do něj všichni šili a vlastně, že má na hovno trenéra, na hovno kádr a na hovno vedení a že to tam stojí všechno za veliš kapsu, takže dlouho do nich všichni šili a teď najednou oni jsou v pozici, kdy teda je lidi začínají pomalu chválit a oni by měli vlastně tu chválu potvrzovat i na hřišti. A teď to je samozřejmě i psychologicky úplně jiná pozice a ono je to i těžký vlastně jako jít si to rozdat s tou Spartou, teda jako 1 na 1, jako kdo z koho. A já si myslím, že trošku ty hnědý trenky u toho Baníku tam lehonce prostě byly, že vlastně oni už by na to jakoby mohli mít, ale cítil z toho, že jako tím silnějším psem na tom hřišti byla ta Sparta, byť to výsledkově nakonec nedopadlo. Asi jo, ale čekal bych prostě větší koule od toho Baníku. A kluci, ještě vnímali jste to, že Sparta, jestli si s něčím poradila v tom zápase, tak to bylo s Evertonem. Co myslíš, Vary, jak jsi to vnímal? Já souhlasím, myslím, že
že jste ani do ničeho nedostal. No, celkově Baník, já si nevybavuju teďka nějaký obrovský šance, měl tam vlastně po tom góle ještě jednu tutovku. Hned vlastně to bylo v zápětí a takhle z hlavy možná mě opravte nebo připomeňte, že jo, ještě Prekop měl takovou střelu zpoza vápna, docela měla potenciál, ale že vlastně ve výsledku žádnou jinou šanci si jako nevybavuju. Nebylo tam nic moc od Baníku dohromady, jako málo toho bylo, strašně málo. A teda, když už jsme na to narazili, promiň Adame, jo, teď ses nadechoval, tak jsem ti to možná řekl nebo vzal z úst, ale Učena mě přišlo, a na tom jsme se teda s Adamem úplně, nevím, jestli shodli, ale že Učena zahrál podle mě dobrý zápas. Že já jsem teda si myslel, že tam bude špatnej, ale na to, že je to primárně spíš stoper než teda wingback, tak mě tam přišel velmi dobrý, co se týče hry na míči, důrazu a toho všeho. Takže on se podílel hlavně na tom, že ten Everton byl skoro nulový. Já takhle, jestli se k tomu vyjádřím, tak já s tím souhlasem, zároveň nesouhlasím. Mně to přišlo dobrý dozadu, možná až jako hodně dobrý, dokázal bych to ocenit, ale přišlo mi, že to má strašný mezery dopředu, ale je to asi, nedával bych mu to za vinu, přece jenom je to stoper, z kterého teďka dělají pravýho halfbacka a musí to být pro ně jako kurva těžký, že jo, dostat se někam takhle dopředu a kombinovat tam ještě s zmíněným Krasničím, tak jako asi to není úplně jednoduchý. Když vlastně ani Krasniči teďka nehrál, tak on vlastně není žádný herní formě, že by jako toho Učenu prostě tahal a říkal mu, co má dělat, nebo tak, prostě nevím, jak ta komunikace mezi nima probíhala, přišlo mi to takový neslaný, nemastný, z obou stran dopředu. Ale dozadu jako Učena prostě dobrý, je to stoper, je to vidět, že ty souboje, tak důraz tam je. Má přeci jenom, už jsme to několikrát zmiňovali, že s jeho věkem přeci jenom už musí mít nějaké zkušenosti, takže... A tak proto ho tam dával ten Freeze, jo? Tak on ho tam nedával kvůli tomu, aby prostě udělal 3 frajery a centroval. On tam bylo to, aby hlavně přes něj nic neprošlo, že Preciado on nikdy samozřejmě nebude. Já si myslím, že do těchto zápasů, kdy je možný, že ten soupeř bude často útočit, vlastně když si to vezmeme, tak na tomhle postu hrál 3 zápasy. Hrál proti Slavii, kdy vymazal Diouffa, do té doby než se zranil samozřejmě, a pak hrál v Liberci, tam se mu to moc nepovedlo, protože tam už Sparta měla podle mě, nebo měla víc tvořit, měla víc útočit, tak tam se třeba ukázaly ty nedostatky do útoku. No a teďka vlastně měl na sebe Evertona, jednoho z nejlepších hráčů ligy, a zase jako moc příležitostí mu nedal. Takže v nějakých variantách, kdy v lize na Spartu budou útočit, tak si myslím, že zvládne i tu neprimární pozici pro něj. Na standardní možná bych řekl. To souhlasím 100% a navíc si myslím, že to bude dobrá varianta potom, jestli se teda Sparta do těch pohárů dostane, tak do těch pohárů, že to proti těm opravdu lepším soupeřům, že to bude opravdu dobrý, jo, protože když si vezmeš při vší úctě Wiesnera, tak ten teda je jako všechno možný, jenom ne pes obranář, takže potom, když tam máš nějakého lepšího soupeře, tak on tam hoří teda v těch pohárech, takže zrovna ucpat tu Učenou, celkem dobrá varianta. Já bych si dokázal představit, že budeme hrát ve 12 lidech a na tom kraji bude dopředu vlastně Wiesner a dozadu Učena. To je varianta. Já, když jsme u toho, tak Wiesner je pro mě nějaká kapitola sama o sobě a jako zároveň, potvrď mi to, jestli to je tak pravda. Ty ho na jednu stranu máš rád, je to odchovanec, je to kluk, co se za tu Spartu rve, ale na druhou stranu má tam prostě ty výkonnostní rezervy a na jednu stranu tě trošku sere. Je to tak? Já můžu říct, že když mi bylo 15-16, tak jsem s Tomášem se znal osobně. Prostě chodili jsme na diskotéky v 18 letech a tak. A já ho miluji, já jsem jeho největší fanoušek. Fakt jakože mě vždycky, když jsme se bavili o Wiesnerovi, tak mě všichni říkali kamarádi, že jsem dobroser, že ho prostě bráním a tak. Takže nevím, jestli je to úplně objektivní hodnocení, ale samozřejmě, i když jsem jeho obrovský fanoušek, tak občas ty věci, co předvede primárně třeba do té obrany, tak jako vidím to, ale hrozně mu přeju prostě tím, že je i odchovanec a všechno, tak mu přeju, ale občas já jsem to už někde říkal, on střídá geniální věci naprosto příšernýma věcma. On udělá 2 hráče a pak zkazí přihrávku na 10 metrů. Nebo udělá sprint dozadu, odebere balón, ztratí ho, nebo udělá sprint, je v tom prostoru, kde má a najednou vypne a kouká. A oni prostě to podle něj pošlou. Takže on
si myslím, že v jakýmkoliv klubu v české lize, vlastně mimo Sparty, nevím, jestli Slávě, to se ani nemusíme říkat, tak by byl prostě úplně, si myslím, až rozdílový hráč. Ale nějak prostě občas vypne, takhle bych to asi řekl. Jo, s tím naprosto souhlasím, to je úplně přesný popis. A on navíc to zvládne tyhle ty výkyvy jako během jedné akce, jo? Že opravdu on udělá úplně skvělou věc. Říkáš si, ty krávo, to je player normálně do Realu Madrid. A teď najednou prostě úplně, jak říká Vody, najednou jak kdyby mu to v té hlavě úplně vypnulo a udělá úplně největší hovadinu, co jde v tu chvíli. Jo? To ani nejde kolikrát. Jo? Že prostě kdyby on si udržel tu svoji výkonnost jako z té první fáze té akce, tak to je player bez přehánění jako Wiesner do repre, to by jako vůbec nebyla v tom žádná ironie a opravdu by v té repre mohl hrát, jenže prostě tyhle ty výkony podle mě, nebo tyhle ty výkyvy, tak ty přesně mu brání v tom, aby ho třeba ty fanoušci měli rádi tak jako Vory, protože prostě to si potom pamatuješ, tyhle ty jako zkažený přihrávky na 3 metry a pokažený prostě jednoduchý věci. Takže kdybych já teda jako měl rozhodovat o tom, jestli Wiesnera nechat ve Spartě nebo ho tam nenechat, tak já bych se s ním prostě rozloučil. Bejt jako mít tu moc a bejt manažer, nejsem, tak já bych prostě už za ty roky si vyhodnotil, že to asi už lepší nebude a tohle je málo. Takže sorry, děkujem, ale... To je, ale popsali jste to přesně. Já teďka ten zápas tou Plzní, tak on tam měl 2 takový jako slabší momenty dozadu, z jednoho padnul gól, jestli si to dobře pamatuju, a normálně on pak vyběh na křídle a poslal tam na Olatunjiho takovou přihrávku, vole, že to prostě letělo, kroutilo se to přesně okolo těch obránců a tomu Olatunjimu na nohu. Si říkám, ty vole, to dělá možná tak Jamal za poslední dobu, Lamin, že jo. A tady tu předvede Wiesner. On fakt střídá ty geniální momenty. Já jsem si kolikrát říkal, jestli by mu neprospělo jako hrát čistý křídlo, jestli by tam jakoby nebyl lepší, ale chápu, že tam má asi taky svý rezervy. Bory, víš, co mě zajímá ještě na Wiesnerovi? Mně přijde, že vždycky, když je nějaká hádka na hřišti, když se tam něco semele, ať už je to v derby nebo v jakýmkoliv jiném zápase, tak on tam musí být a něco píčovat. Byl takovejhle i na těch diskotékách třeba, že když se něco dělo, tak on byl ten, kdo tam hlavně si odevíral tu hubu? Ne, vůbec. To má asi jenom na tom hřišti a já to jako chápu, ale nic takového na diskotékách jsme nedělali. Dobře, ještě on má takovou věc, kterou mě dřív sral, teď už to tolik nevnímám, ale když se hrál třeba derby a on měl předat míč u autu protihráčovi, tak on si to 10krát hodil za zádama, udělal tam já nevím co všechno a pak ten míč hodil někam do hajzlu. A vždycky z toho bylo vidět, jak on odchází od té čáry autový a vždycky se tak pousmál. Jemu to prostě dělalo radost, že tuhle píčovnu s tím míčem může udělat. Všímali jste si toho? Nikdy jsem si toho nevšiml, jakože je mi jasný, že asi občas může udělat něco provokativního nebo tak, ale myslím si, že to je to, co když udělá tvůj hráč, tak to vlastně jako miluješ a když to udělá někdo proti tvýmu týmu, tak seš hrozně naštvaný a tak no. Hezky řečeno. Tak jo, tak Wiesnera do repre necháme chvíli odpočívat a přeskočíme na dalšího hráče. A je to Šulo a Raslín. Vody. Častokrát teďka si přečtu třeba na Xku, že hodně lidí by ho tam ze Sparty chtělo jako kapitána, asi zřejmě kvůli výkonnosti, ale jsou tam ty fyzické limity, že opravdu Lukáš, ten to má rád, 60. štrupny dolů a tahá kačera a další věc je i ty simulace občasný a takový ty přihrávání těch situací, takový ty emoce, které úplně vidět ty nechceš. Asi bys ho nechtěl jako kapitána podle tvýho výrazu. Já nevím, já si myslím, že ten kapitán, že to zase jako nemá takový vliv na ten tým. Jako my, nebo Spartani třeba na tom X-ku, když se budeme o tom X-ku, tak jako volají potom, že třeba Panák není dobrý kapitán a chtějí někoho, jako kdo se bude hádat, kdo tam bude mít ty emoce. A já si třeba nemyslím, že teď v tu chvíli, když řeknu emoce, tak mi napadne Kuchta, že třeba Kuchta by byl lepší kapitán než Panák. Jo, jakože mně přijde, že to ty Spartani chtějí hlavně protože vlastně teď 2 roky tady byl Krejčí a za něj to fungovalo. Je možný, že kdyby nebyl Krejčí a byl by někdo jiný, kdo třeba je víc v klidu, tak by chtěli teď třeba někoho, kdo je víc v klidu. Jo? A nemyslím si, že to, že se hádáš s rozhodčíma, dokážeš seřvat protihráče, spoluhráče, cokoliv, že tě jako staví do pozice dobrýho kapitána. Důležitý je, za kým jde ta kabina a já vlastně jako nedokážu ze své pozice říct, když nevím, jak to funguje v té kabině, jestli je třeba Panák dobrý kapitán nebo ne.
To jako můžeme se o tom hádat, můžeme každý říkat svoje názory, ale ve výsledku to ví jenom ta kabina. Ale jako zase, možná si řekl jednu věc, co mě trošku zarazila. Po 2 letech, když jste měl prostě Láďu Krejčího, že jo, což byl jako kapitán, velký kapitán, to jako i já musím z té druhé strany uznat, že opravdu to byl kluk, za kterým asi ta kabina šla a i v jeho věku, ten, když si dupnul, tak to asi jako bylo cítit mezi hráčema. A přijde mi, že právě on byl jeden z těch strůjců toho týmu, že to potrhovalo tu Spartu ty 2 roky. Na to já vůbec neskazuju, já jenom říkám, že ten respekt, který on si získal, nebo ten prostě tu auru, co kolem sebe měl, neměl kvůli tomu, že řval na rozhodčí a hádal se s protihráčema. To prostě měl v sobě, je to přirozený lídr, nebo dorost do toho, že prostě mohl vést tu Spartu a nemyslím si, že to, že se pohádal s rozhodčím, popral s Bořilem, že to z něj jako udělal dobrýho kapitána. Jestli můžu na to navázat, já si myslím, že teď Vody trefil přesně ten hřebíček na hlavičku, že ono je to hlavně o tom vlivu toho kapitána jako dovnitř, nebo v rámci té kabiny, že Krejčí, on si myslím, že měl v rámci té kabiny respekt a že byl schopný si tu kabinu srovnat. Takže si myslím, že to, co nastalo teda s těma Balkáncema tak, takže kdyby tam byl ten Krejčí, tak by to prostě vůbec se nedostalo ani ven a nic podobného by se tam vlastně nedělo, protože on by jako kapitán si byl schopný to podle mě srovnat. Protože všichni ho respektovali a já si myslím, že on byl i schopný tam ty hráče nějakým způsobem jako řídit. A teď zase já nejsem schopný posoudit, co tam dělá ten panák nebo nedělá, ale on prostě na mě nepůsobí jako člověk, který by měl stejný respekt jako ten Krejčí. A teď zase myslím jako směrem dovnitř, jestli řve na rozhodčí nebo neřve, to je podle mě úplně irelevantní, ale teď já si myslím, že prostě on nemá takovou vnitřní sílu v rámci té kabiny, jako měl Krejčí, takže pak to může potom třeba i na ty fanoušky působit tak, že není tak dobrý kapitán, že si to není schopný srovnat. Jo? Teď teda jako se snažím interpretovat něco, o čem vím s prominutím jako kulový, ale myslím si, že se to vyloženě jako nabízí, jo? Že prostě ta kabina najednou nepůsobí tak jednotně a tak silně jako do toho Krejčího. Jo, s tím jako souhlasím, že to tak může být, nebo souhlasím, může to tak být, ale zase všichni, kterým spekulujeme na X, tak jako nevíme, kdo může být ta lepší varianta. Nejsme v té kabině a je možný, že třeba z toho kádru, který tam je, tak prostě panák je nejlepší varianta, i když třeba není ideální. Teď jsem chtěl vám položit oběma stejnou otázku. Lukáši, odpověz první. Kdo by podle tebe měl být kapitán Sparty v tomhle kádru, jaký teďka mají? No to je těžká otázka, trošku jsi mě zaskočil. To je velmi těžká otázka. Byť jsem teď říkal, že panák asi není dobrá úplně varianta, nebo nemusí být ta nejlepší varianta, tak z těch lidí, kteří tam jsou, tak je velmi pravděpodobně jeden z kandidátů, kdybych já měl tu sílu o tom rozhodovat, tak bude určitě jedním z těch kandidátů, že jo. No, ale teď já jako, kdybych plásnul nějaký jméno, tak já bych potřeboval asi znát tu kabinu, jak tam ty lidi fungují, jak se tam jako prostě chovají a tak, takže nevím, ale vracím se obloukem k tomu, co bylo na začátku, jestli Šulo by tím kapitánem mohl být, tak já si myslím, že ne. No. Že prostě by mu to nesedělo, no. Já nevím, jestli Šulo, samozřejmě jeden z nejlepších fotbalistů, všech Spartan srdcem, všechno, ale jak jsi říkal na začátku, občas ty simulace, takovéhle věci, emoce do toho samozřejmě pouští. Pak mě napad ještě Lači, ale zase, jestli chceš mít českýho kapitána, nevím, jako jestli by to byl problém, nedokážu tím, že jsem to samozřejmě nezažil, tak nevím, jestli je to jako problém mít, nemít českýho kapitána, nebo respektive někoho, kdo se třeba domluví v češtině, může být zahraniční kapitán, ale musí se domluvit třeba na tom hřišti, nevím jak to úplně funguje. Ale myslím si, že z toho kádru prostě tak to na mě působí, že i když třeba není 100%, tak za mě Filip Panák. Jo, ale ještě já na to navážu, jo, protože ty vlastně chceš, jako co reprezentuje ten kapitán. Ten kapitán jako reprezentuje i ten klub a vlastně jakože ten kapitán by za mě měl mít k tomu klubu opravdu jako silný pouto. A těžko uděláš kapitána někoho, kdo ti říká, že jako třeba, já nevím, Kajde na mě napad, který ti říká, hele, tak já bych jako vlastně už trošku chtěl pryč, už mě to tady je malý. Jo, tak ty potřebuješ jako člověka, který vlastně je identifikovatelný s tím klubem a zároveň jako říká, že je mu vlastně úplně, že je v pohodě s tím, když by v tom klubu zůstal dál, což ten Panák splňuje, že jo. Jo, prostě on vlastně otevřeně řekl, že se nikam necpe, že je ve Spartě spokojený, že je Spartě vděčný, takže vlastně z hlediska tohodle, nějakého PR, jestli to tak dá nazvat, tak on je jako dobrý kapitán.
ty věci další, které jsme zmiňovali předtím, tak to se dá asi zpochybňovat, ale asi prostě z těch lidí, kteří jsou k dispozici, není špatná varianta. Já jenom k tomu ještě Panák je v té Spartě nejspíš bude ještě dost dlouho, protože bohužel kvůli těm jeho zdravotním limitům asi nepřipadá v úvahu, že by někde měl takovýhle jakoby zdravotní úlevy, jako v té Spartě má a musel se k němu přihlížet nějakým tímhletím způsobem, což je možná škoda, protože je to dobrý hráč, ale za mě udělal jednu věc, která mi trošku vadila a bylo to samozřejmě odvolání těch hráčů z té děkovačky. Vory, to tě prostě muselo srát, ne? Když tam ten Panák zavelel, jdeme pryč. Já si teď úplně upřímně nevybavuju už ten kontext. Vím, že se to stalo, ale nevím, po jakým zápase to bylo. Vím, že tehdy mě to naštvalo, ale připomeňte mi, jestli si pamatujete, kdy to bylo. To bylo nějak, že Kotel na někoho řval, nebo jak? Atletico Madrid, není to tak? Jo, a teď... Potom já tak nevím. Doma. Já si taky přiznám, že ne. Já si myslím, že tam byl nějaký problém kvůli těm vlajkám nebo něco, nevím. Kvůli Birmančevičovi, protože se začalo řešit už ta situace okolo něj, jestli si správně pamatuju návaznosti. Hele, samozřejmě jako na někoho, kdo není v té situaci, neví, co se tam stalo, tak to jako působí špatně, ale nebyl jsem v tom kotli, nevím, co se tam dělo a nevím, vlastně ani Filip se nějak nevyjadřoval, proč to udělal, takže nepůsobí to na mě třeba dobře, ale ve výsledku možná, kdyby se ho na to někdo zeptal, on by na to odpověděl, tak to ta druhá strana, jako my fanoušci, dokážeme nějakým způsobem akceptovat. Takže takhle, jak to na mě působí zvenku, špatně, ale ve výsledku to může být vlastně pochopitelný. Ale Adame, promiň, teď jako důležitá věc, která jako s tím souvisí to, co teď tady bylo řečený, protože jestli to pamatuju dobře, tak tehdy Krejčí, nevím, kdy to bylo, tak tehdy vzal celý tým a místo toho, aby šli poděkovat první kotli, tak šli děkovat první protilehlý, což je taky nějaký gesto, jako vlastně, jak to říct, jako nepříznivý vůči tomu kotli. Ale ten Krejčí, jelikož prostě má okolo sebe nějakou tu auru a prostě i jako pozici, ze který si to mohl dovolit, tak to ty lidi vzdali tehdy. Já si nepamatuju, vyčet. A to je ten problém, když to srovnáš s tím Panákem. On tohle nemá prostě. On prostě, nebo já to tam necítím. Jo? Takže když udělá Panák vlastně podobný gesto, tak najednou mu to ty fanoušci mají třeba potřebu nebo tendenci vyčítat, protože z něj třeba necítí to stejný, co z toho Krejčího. Jo? Že mě napadla tahle souvislost vlastně dvě podobné situace a to vyústění, nebo to vyznění je úplně opačný, přitom by nemělo být. Hele, já k tomuhle mám já už si jenom pamatuju, že to bylo nějak ohledně té podpory, nebo mě jako lajka, nebo nebyl v tom kotli, tak to navenek působilo, že to byla vlastně podpora Birmančeviče, po tom, co nehrál, byly venku nějaký ty spekulace, že jsou nějaký ty spory v kabině, takže to vypadalo tak, že vlastně oni podpořili Birmančeviče a on to odvolal. Ono ve výsledku si myslím, že to nebude takhle jako jednoduchý, nebo je to jenom tím, že podpořili Birmančeviče, ale no jo, vlastně máš pravdu o tom Krejdovi, že on po tom bojkotu vlastně první šel poděkovat protilehlý, pak to vlastně i ale zase odůvodnil to, hned to řekl, že vlastně hele, oni tady s náma zůstali, když jsme hráli, takže první poděkujeme jim a pak můžeme jít třeba k tomu kotli. A kdyby Panák přišel a řekl, hele, stalo se tohle, tak taky třeba to bude jiný. Jo, teď jsem to chtěl říct. Bylo to po zápase s Atletikem a byl tam ten výsledek a ještě ta situace okolo toho Birmy. A co jsem chtěl říct, tak jakoby u toho Krejčího se vždycky věděl, že ví, co dělá a komunikoval s kotlem, což je dost důležitý. Ten Panák tam stál prostě bokem, viděl, že k tomu kotli nepůjde za žádnou cenu a hnedka, jak to zavolal, otočil se zádama. Myslím si, že kapitán by v tuhle chvíli měl pod ten kotel jít a říct, hele, prostě ta situace, co tady vyvoláte s Birmou, sere nás to, výsledek nás sere, můžeme si zatleskat, my jdeme do prdele. A takhle by to asi mělo být a ten Panák asi v tu chvíli na to úplně ty koule neměl, že by si dokázal vůbec představit, že by šel mluvit s tím kotlem, říct jim tam, co se děje, co je sere a pak teprve odejít. Takže tady to mě zarazilo a myslím si, jak jsme o tom mluvili, tak podle mě Krejčí by to zvládnul, jestli to dobře pamatuju, tak Krejčí tam kolikrát u nějakých blbých situací byl pod tím kotlem a mluvil s nima, ať už to bylo přerušování zápasů pirem a podobné věci, vytvory, tak Krejčí, co si pamatuju, tak vždycky přišel. I Priske tam vlastně často chodil a snažil se s tím kotlem mluvit. Je to těžký, já jakoby, když jsme u toho nebyli, jo. Kdybych byl v tom kotli, tak třeba můžu říct nějaký pohled, ale tím, že už je to dávno, nepamatuju si to,
předpokládám, že ty jsi to viděl z televize, i když samozřejmě, jestli jsi byl na lize mistrů, tak to klidně můžeš přiznat. Takže jako jsou záběry, co jsme měli z televize a nevíme, jestli ten panák tam třeba byl mimo záběr nebo tak. Takže to je takový, že můžeme se domnívat, můžeme řešit něco, ale vlastně o tom nic nevíme. OK, tak jo, tak tohleto jsme si řekli. A ještě takhle k té Spartě. To taková, bude to štiplavá otázka, Vory. Myslíš si, že ty poslední 2 tituly si spíš prohrála Sparta, nebo teda prohrála Slavie, anebo je vyhrála Sparta? Jako vyhrála je Sparta, jako teďka ho vyhraje Slavie, tak ho vyhrála Sparta, jo? Tím, že, nebo já to nechápu, tohle smýšlení, že jako Slavie si to prohrála. No tak potom to je, že prohrála. Jestli navazuju jakoby do toho, že to na Spartě furt není ideální a ta situace se tam táhne takhle už x let a Slavie byla ty 2 poslední sezóny tak blbá, hlavně v těch rozhodujících utkáních a ty Hradce a podobný nesmysly, kdy prostě nedokázali vyhrát, plus třeba loni, že jo, derby, proti 30 minut proti 10, nedokázali pomalu, jako bylo tam jedno zakončení urážka. Tak tady to byly právě věci, které Slavie za mě teda nezvládla, aby se s tou Spartou ještě o ten titul poprala. Dobře, tak já se zeptám jinak. Tenhle ten rok Slavie vyhrála titul, nebo Sparta si ho posrala tím, že měla 1,5 měsíce neformu, bylo to prostě tragický nebo tak. Jakože víš, jako Sparta ho vyhrála ten titul. Samozřejmě Slavie si to posrala nějakýma blbejma programa a tak, ale o tom to je vlastně, že ten soupeř ti udělá nějaký ztratí body a tak, takže to je taková obrana fanoušků Slávie, že si to jako sami posrali. Ne, jakože já nemyslím, právě... že na tebe, jo, ale já vím, že tenhle ten argument padal na xkrát. Takže jako chápu ten třeba to míní nebo ten point, ale prostě Sparta ten titul vyhrála. Získala nejvíc bodů až na tu první sezónu vlastně, kdy tam bylo stejně, ale no, takhle to asi vidím. Prostě Sparta ho vyhrála a Slavie si ho prohrála sama. Asi bych možná řekl v oboje strany. Že já na to narážím. Pravda. Z toho důvodu, že jsem právě četl, jak se s tomu tenkrát vyjadřoval a že tě úplně fakt jako vytáčelo až do ruda, že jo. Sedí to k tobě, seš rudej, takže když tam někdo argumentoval tím, že Slavie si ty tituly jakoby posrala víc, než že by Sparta jako ubojovala. Takhle jsem to chtěl říct, tak jsem tě chtěl trošku vytočit. Vytočil jsi mě. Dobrý to bylo, já jsem chtěl hnedka chválit, jakože to je podcasterové správně, když se ty hosti hádají, že jo, to je to jako, úplně jsem tady byl nadšený, úplně takový teplo mě zalilo, úplně jsem si říkal, konečně se tady hádáme, to je super, to bude materiál. No tak jo, když už jsme u hádek, jdem se hádat dál. Já tady k tomu přiložím ilustrační obrázek, ať víme, o čem mluvíme. A je to pro nevidící, je to vlastně ta vysoká noha Šína směrem k Serencenovi. Dneska už padlo komuniké, takový hodně neutrální komuniké, rozhodčí to nepísknul, VAR neintervenoval, všechno je v pořádku. Vory, ty si šetři, já vím, že už v sobě dusíš emoce, trošku už se chceš vyjádřit, ale já dám přednost Lukášovi, ať to popíše a ty můžeš jít Lukášovi pak do kontru. Já jsem chtěl dát zrovna přednost Vorymu, ale tak nebudeme gentlemani, já se toho ujmu teda. Já, když jsem to viděl na první dobrou, tak jsem si říkal, tohle prostě musí odvolat. Protože jsem si říkal, teď je to úplně jasný hraní vysokou nohou a vybavil jsem si milion nebo x případů, kdy se takováhle hra pískala, aniž by tam vůbec k tomu kontaktu došlo, jenom protože borec prostě šavloval tou nohou někde u hlavy soupeře. Pak už, když jsem to viděl zopakovaný záběr, tak jsem si říkal, OK, je to na hraně, dejme tomu. Ale vlastně my tady teda, Vory to ví, protože nás posloucháš, jo, tak já vždycky kritizuji rozhodčí a mám problém s tím, jako co oni dělají a nedělají a jak to pískají a napískají. Ale teď vlastně jsem se s Adamem předtím off record shodnul, že to bylo zahraný vlastně dobře. Hned to vysvětlím, jak to myslím, že když už ten rozhodčí na tom place řekl, OK, tohle je za mě v pohodě, je to gól, takže ten VAR nešel a nevolal ho a nechtěl ho přesvědčit o opaku. Stejně, jasně, potom, i kdyby to ten rozhodčí na place písknul, tak stejně by ten VAR zase jako nevolal. Jo? Máme 2 rozdílný teda verdikty, ale já jsem jako v pohodě s tím, že kvůli tomuhle ten VAR nevolá, protože přesně kvůli tomuhle tam není. To není zjevná chyba, to je prostě hraniční situace, kterou v tu chvíli má posoudit ten sudí, protože kurňa ten zápas rozhoduje.
A jsem fakt v pohodě s tím, že se to rozhodlo takhle. A byl bych v pohodě i s tím, kdyby se to vyhodnotilo obráceně. Ale zase bez zásahu VARu. Tak. Ještě promiň, Bory, ještě ti do toho skočím já budu tak trošku jakoby snažit se ti říct dvě věci, které za mě trošku rozhodly, že to nakonec nepísknul. První věc je samozřejmě, jak už to říkal Lukáš, ten Sørensen tou hlavou uhnul. A druhá věc je, že ono, když se na to podíváme, tak ten Šín tu nohu udržel ještě v rámci možností jakoby pod těma ramenama. Mm-hmm. Takže to jsou takový jakože argumenty, které by mohly hrát ve prospěch rozhodčího. Neříkám, že to jsou úplně moje argumenty. A už na to pustíme našeho rudýho znalce, ať to posoudí on. Ne, já vlastně souhlasím s tím, že když to takhle rozhodčí, tak VAR neudělal chybu, protože to nebylo nějaký, podle mě asi teda zjevný pochybení, ale myslím si zcela objektivně, že to byla nebezpečná hra. A teď si představte jenom tu situaci, kdyby ten Sørensen z toho souboje neuhnul a on by ho trefil prostě tou kopačkou na držku. Jakože myslím si, že to už je nebezpečná hra, že kdyby neuhnul z toho souboje, tak je to jako, nevím, může mít nějaký zlomeniny nebo tak, nebo nemusí, může mít škrábanec, ale prostě to by se dnes tady o tom nebavili, že to je jednoznačný faul. Takže jediný argument, to, že to nechal pod ramenama, to ani není argument, jako když ho nakopne do Solaru, to tak je to jasný faul, ale jediný, co jako bych uznal jako argument, že to trefil hezky potom ten Šín. Jo, kdyby pak ten rozhodčí do toho řekl, hele, on to trefil tak hezky, že mě prostě to srdíčko nedovolilo. Tak bych to možná nějakým způsobem zkousnul, ale za mě ta fotka, to, že uhnul, jako za mě je to jasný faul a ono ve výsledku asi by to třeba nezměnilo, třeba by to byla remíza, nebo by Sparta prohrála, ale myslím si, že tohle je nebezpečná hra. Jestli můžu, Adame, promiň, já vím, že se nadechuješ, ale já na to musím navázat, jo, protože já si teď budu trošku protiřečit, protože teď řeknu něco jiného, než jsem řekl před chvílí. Protože na mě vyskočilo, na Deníku Sport byl rozhovor se Zdeňkem Šťastným a ten tam vlastně, nevím, jestli jsi to zaznamenal, on tam teda se vyjádřil v tom smyslu, že teda ten Sørensen do toho šel jako bábovka. A že měl tou hlavou vlastně pokračovat, že měl jít jako chlap, nebo jak to tam napsal, nebo jak se vyjádřil. A že kdyby do toho šel jako chlap, takže by to bylo pravděpodobně odpískaný. Že? Což mi přijde úplně zběsilý, jako ty přeci nepůjdeš hlavou proti kopačce. Jo? A teď teda vlastně máš podobnou analogii i s normálníma faulama přeci. Jo? Tak vem si, že když někdo půjde do zákroku, kdy uvidíš, že kdybys tam tu nohu nechal, takže ti ji zláme, no tak taky nadskočíš a píská se to jako faul. To znamená tadyhle, ty taky nepůjdeš do toho kontaktu s tou kopačkou, aby ti vydloupnul prostě půlku obličeje teda. Ale zabrzdíš, protože prostě jako ten obličej budeš ještě po zbytek života potřebovat. Jo, takže vlastně takovýhle vyjádření od Šťastného, že teda jako Sørensen do toho měl jít teda naplno a i za cenu toho, že by mu odpárali půlku hlavy, no tak to mi přijde úplně jako zběsilý. Mně to taky přijde scestný, jediný, co jsem si teda v první moment taky říkal, že je možný, že někdo, kdo má jakoby tu hlavu trošku jinak postavenou než Sørensen, takže by tam do toho hlavou třeba jakoby šel za každou cenu, ale nikdo se nemůže zlobit na Sørensena, že uhnul. Myslím si, že to je taková souhra nešťastná, ale ve výsledku myslím si, že je správně, že tam do toho nezasahoval ten VAR a že to je jakoby celkem v klidu posouzený, když chápu, že třeba na stadionu nebo u televize to v tu chvíli v emocích mohlo vypadat jakkoliv a hlavně, že to pak pěkně trefil, jak říkal Bory, tak to se počítá. Tak jo, ještě kluci, nebo respektive Bory, tady u toho mám ještě jeden dotaz, když jsme byli u toho Sørensena. Vlastně nedávno teďka kolovalo na X-ku taková ta informace, že Sørensen hodně věcí jakoby schodil na to, že se mu čerstvě narodilo dítě, že blbě spí, že se mu díky tomu kupí zranění a podobné věci. Mě tadyhle to jako sorry ty vole, ale podle mě, když jsi jako profesionální fotbalista, chápu, že máš nějaké emoce a to, ale prostě víš, že tu kariéru nemáš nekonečnou, potřebuješ to de facto vyždímat co nejvíc a v tu chvíli jakoby asi by neměl být problém si to zajistit tak, abys měl prostě aspoň ty klidné noci. Máš na to všechny možnosti, máš na to finanční možnosti, všechno možný, abys to prostě dokázal zajistit, aby ty měl tu správnou regeneraci, kterou potřebuješ ke svý obživě, kterou v případě Sørensena můžeš dělat dalších třeba ne maximálně 8 let, je mu přes 30, jestli si to dobře pamatuju, že jo? Dejme tomu. Ještě není, myslím. Není? On vypadá starší, ale není, ještě ne. Bory, byl jsi taky v této
konverzaci zapojený? Ale já... No, slyšel jsem, nebo vypadl jsem, nebo něco? Ne, dobrý, můžeš. Ne, ale já nevím, já se nedokážu cítit do toho, vlastně nemám dítě, takže jako předpokládám, že to může být samozřejmě náročný, ale jak říkáš, ty možnosti, které ty profesionální fotbalisti mají, asi jsou, nebo jako nikdy jsem to vlastně jako neslyšel jako argument, že by to někoho ovlivnilo. Čímž neříkám, že třeba toho Serence na to neovlivnilo, ale když to vezmu z pohledu fanouška, tak vlastně mě to jakoby vlastně ani nezajímá. Jako dokážu to pochopit, ale aby si na to vymlouval, nevím, že těma penězma, co bere a tak si dokážu představit, že prostě si to dokáže zařídit nějak tak. Ale jak říkám, dítě nemám, takže nemám. Já k tomu jenom, pro mě Lukáši řeknu jenom tu věc, že podle mě to je zase taková informace, co měla zůstat trošku pod pokličkou a není jako důležitý, aby se v tom někde jakoby hájil svoji výkonnost, zranění, únavu a další věci. Lukáši? Já budu nesouhlasit. Teda částečně. Minimálně teda jako člověk, co má dítě, tak můžu potvrdit to, co říkal, že jako opravdu to člověka ovlivní dost. Jo. Takže já potom, když měl Patrik, teda můj malej, blbou noc, tak já jsem ji měl taky a ten den následující a ty dny následující tak byly taky pekelný. Takže opravdu to člověka jako ovlivňuje ho to hodně. A on vlastně otevřel takovou jako Pandořinu skřínku, jo, že se vlastně o tomhle nemluvilo nikdy. Ale ty fotbalisti jsou úplně stejní lidi jako všichni ostatní, takže je ovlivňují úplně stejné věci jako nás, obyčejný smetelníky. Jo. Takže třeba, já nevím, teď mě napadá, nevím, proč mě to napadlo, taková paralela, ale třeba v tenise se dlouho nemluvilo o tom, že i tenisky menstruujou. Že jo. Já vím, že je ten příměr blbej, jo, ale zase jsou to taky lidi, jsou to taky ženský a jako já samozřejmě zase to mám z první ruky, tak vím, že partnerka prostě jako v době, kdy teda přijde takzvaná příroda, takže se trošku mění, řeknu to jako kulantně, jako, ale ovlivňuje to taky prostě, že jo, ty tenistky, takže stejně ovlivňuje něco podobného i ty fotbalisty. A to, že on to řekne, já s tím nemám vlastně vůbec problém. Že jako Promiň, Lukáši. No. Jenom já musím říct jednu věc a je to, že když jsem kdysi dávno sázel ještě live třeba na Tip Sportu a tak dále, normálně kluci, tam byli borci, co při tom tenise, tam dokázali napsat, staďte proti ní, mám to spočítaný, dneska jí začaly své dny. Jo, já se nechci dostat, nebo takhle, už jsem se dostal na tenkej led, tak já nechci jenom, aby pode mnou prasknul, jo. Ale mířím tam, aniž by to mělo vyznít nějak buransky, jo. Tak mířím tam, že prostě jenom jako Serencen ukázal to, nebo chtěl tím říct, když bych měl interpretovat jeho myšlenky, že je taky jenom člověk. To znamená prostě, když mu jako celou noc tam to dítě řve, takže se prostě vyspí na hovno a pak ho to třeba může ovlivnit. Jasně, souhlasím s tím, to, co už tady říkal Vory, nebo to jste říkali vlastně oba, že Kurně je dost bohatý na to, aby prostě si zařídil chůvu, nebo aby měl prostě samostatný pokoj, který bude zvukově nějak odsloněný, aby ho to neovlivňovalo. Ale prostě pořád jako tvářit se, že fotbalisti jsou roboti, no nejsou. Jo, takže já jsem úplně v pohodě s tím, že to řekne, byť to může potom jako působit, že se vymlouvá, ale sám z vlastní zkušenosti vím, že ten vliv to má na výkon nejenom fotbalový. Dobře, tak přeskočíme od dětí a menstruace zase o kousek dál. Vory mě přijde, že už trošku... Já nevím, já nemám dítě ani menstruaci, takže já nevím, co k tomu říct. Jako, jo. Dobře, máš pejska, to ti zatím stačí, viď? Tak jo, přijde mi, že Vory už trošku vyblednul, tak jsem se rozhodl, že to trošku nasereme. A musíme se promluvit o té věci. Víme, že jsou ve Spartě dva rosičtí, že to říkám správně, tam Tomáš a Jiří. Jiří má na starost přestupy. Vory, když se teďka podíváš, co se přivedlo za playery, jak je využívají, kolik se jich třeba takhle sejde na lavičce nebo na tribuně, sere ti to trošku? Tak sere mě to určitě, nebo sere mě, že poslední třeba 2 ty přestupáky, ty posily vlastně nejsou posily, protože buď to nehrajou, nebo hrajou pod svoje možnosti, nebo pod možnosti Sparty, takže jako sere mě to určitě. Jenom k tomu tématu je hrozně zajímavý, jak před rokem, vlastně kdy Sparta šla pomalu vlastně k druhému titulu za sebou, tak Xka byly plných vláken o tom, jak scouting Slávie nefunguje, jak tam to vlastně funguje úplně na prd, a Sparta, jak ty poslední přestupáky zvládly jako skvěle. A boom, jsme rok vlastně
rok navíc a bavíme se o tom, že Sparta už roky ten scouting má na hovno, že Jirka Rosický je na hovno, ale tenhle Jirka Rosický přivedl do Sparty Birmančeviče, Kuchtu a tyhle ty hráči, kteří vlastně stáli za 2, respektive za 1 titulem a najednou se vyzdvihuje všechno u Slávě. Že scouting je tam skvělý. A ono to tak třeba jako i je, jo, že mají nějakou prostě asi, dělají to tak, že koupí vlastně všechny a funguje jim to teď, ale co bude za rok? Zase za rok půjde pro titul, nevím, když ne Sparta, tak třeba Plzeň a Plzeň to bude mít, která to reálně teda jakoby ukazuje roky, že to má dobrý, ale když teda zůstaneme u té Sparty, tak kdyby Sparta šla na titul, tak se zase bude říkat, že Sparta skvělý všechno. Že ten scouting výborný a tak. A Slávie zase to jako je nahoru. Takže jo, jsem naštvaný, že ty poslední přestupáky třeba nejsou tak, jak jsme si představili. Ještě když vlastně vezmu, že jsme hráli Ligu mistrů, tak to posilnění, vlastně, což i sama Sparta potvrdila, tak nebylo asi adekvátní, ale sere mě hrozně, jak najednou je všechno špatně na Spartě. OK. Jenom, Bory, ještě konkrétní, dám ti 2, 3 konkrétní jména, jenom pár větama řekni, jak si to co si o tom myslíš. Tuci? To je druhý Minčev. Nebo takhle zase, abych nebyl jenom hnusnej nebo jako negativní, jo, tak samozřejmě ve Spartě až na Galatasaray, kdy měl gól a asistenci, tak to bude asi jeho nejsvětlejší okamžik na angažmá ve Spartě, ale zase teď je otázka, on nedostal moc příležitostí na svoji pozici, když dostal příležitost, nebyl dobrý a teď je to jeho chyba, nemá tu dostatečnou kvalitu, nebo je to tím, že třeba nedostával právě ty příležitosti, ale ve Spartě je to jednoznačně flop. Jo. Já neříkám, na Slávii taky byla spousta flopů, takže jako tady to nechci jenom, abych tady z tebe žíval, aby si řekl, že to je flop, i na Slávii jsou flopy. A jenom spíš mě zajímá jako slávistu, co ty si o těchto jménech myslíš, protože ono třeba, co se týče Tuciho, tak jestli mám dobré informace a viděl jsem to, tak on hraje celkem solidně za reprezentaci. No hraje. Nebo hraje. No. Ale tak v Albánii hraje každý, kdo má kopačky, takže... No, tak jo, ještě mám teda asi 2 jména. Další je takový, pamatujete, jak byl takový ten boom, že Slavie 100 milionů za zimu a takový peníze a nevyplatí se to, tak Sparta zareagovala, že jo, koupila si za 120 Rahmányho. Tak Rahmány mě zajímá. No, ale věřím mu, že bude dobrý, ale už je tady dostatečně dlouhou dobu na to, aby něco ukázal a většinou toho neukázal moc. Jako povedly se mu 2-3 zápasy, zase nedostává zase třeba příležitost na té svojí pozici, což prostě můžeme říkat, že Sparta už dělá roky a není každý Jindřich Trpišovský, aby mu to každý jako se povedlo, že ze stopera udělá útočníka a tak. Ale věřím tomu, že Rahmán je nadárný hráč na Českou ligu, což myslím, že jako ukázal v některých aspektech jako jednoznačně, ale souhlasím s tím, že zatím to jako není dobrý, no. Lukáši, ještě ty taky k Rahmánimu vždycky máš co říct, tak... No, já ještě, hele, řekni Adame to 3. jméno a já se pak vrátím k tomu, co tady Vody říkal, protože mám v hlavě už poznámky a ať mě nevypechaj. To 3. jméno, to je spíš i takový, že takovýho hráče mít v klubu, tak by to asi vyloženě sralo mě, i tím přístupem, tím, co se děje okolo něho, i tím, že byl teďka vlastně vyřazen na chvíli ze soupisky, kvůli tomu, že přišel údajně pozdě. Neříkej to. Musíme, Vary. Zkousni zuby, jdeme na to. Viktor Olatunji. Aha, tak já myslím, že řekneš někoho jiného. Nekecej. Olatunji... Nevím, no, takhle stačí. No, to je možná, že to povzdechnutí bylo všeříkající. Jako... Ne, promiň, no. Ne, jako vlastně ve výsledku, jo, jako no. Já nevím, on má 2 zápasy, kdy zakopává o balón a pak má zápas, kdy prostě je fenomenální, nebo ne, to bych zase přeháněl, jakože nadstandardní, nebo možná fenomenální oproti tomu, co předvedl ten zápas předtím. Takže dokážu si představit, že by pro Spartu byl prospěšný, ještě třeba příští sezónu, další nevím, ale ty zápasy, kdy prostě je úplně jako teď, co předvedl s tou rukou, já bych můj doma uříz. Abys to zapamatoval, abych můj uříz. A on už to neudělá příště. To je jak dítě, když se spálí, tak prostě už to neudělá. Takže no, taky jako asi není to, co Sparta od něj očekávala, i když samozřejmě
on i když třeba nehraje dobře, tak ty góly minimálně třeba ze začátku sezóny měl. Nějaký jo. Ale takhle, k čemu jsem se chtěl dostat, tak je to taková ta emoční věc a když se tě zeptali, jestli tě Olatunji sere nebo nesere, tak se přikloníš asi. Že mi sere. Dobrá. Lukáši, ještě k Rahmánimu a Olatunjimu, co ty máš na jazyku? No, ne, já to zkusím ještě se vrátit trošku zpátky k tomu, protože jsem teď mlčel, ale zkusím být stručnej. Já teď jsem začal pochybovat, jestli jsme vybrali správného hosta, protože Vory mluví hrozně objektivně a rozumně. To je strašný. Neobjektivní podcast a máme jako objektivního hosta. Jo, že mně se třeba líbilo to, co říkal o té přestupové politice, že vlastně ona se hodnotí samozřejmě skrz výsledky. Jo, takže ve chvíli, kdy se ti daří, tak najednou ty všechny přestupy jsou skvělý, nedaří se ti a ty stejný přestupy jsou úplně špatný. Jo, takže v tom je to absurdní, že a to nejenom, že to dělají fanoušci, OK, ale oni to potom dělají i ty rádoby experti v těch deníkách sport, že vlastně skrz ty výsledky najednou hodnotí věc, která by měla být podle mě od těch výsledků aspoň částečně nějak separovaná. No ale co se týče těch hráčů, který zmiňoval, no tak prostě jako tam asi všichni se shodneme na tom, ať Spartění nebo nespartění, že se to prostě úplně zatím nepovedlo, že jo. No, ale pak je otázka, koho je to chyba, jak už taky naznačoval Vory. Jo, že prostě ten hráč nehraje špatně, tak koho to je teda chyba? Je to chyba toho, kdo ho přived, nebo toho hráče samotného, nebo toho trenéra, který ho neumí využít, nebo jako koho to je chyba potom, jo? Protože ono je strašně snadný říct, jako ten hráč se nepoved, ale co se nepovedlo? To je potom, to už bychom tady byli strašně dlouho, já se do toho jako nechci pouštět, ale třeba Rahmány, tak se všichni shodneme na tom, že je to kurva, pardon, prostý slovo, dámy prominou snad, že je to sakra dobrý hráč. A teď ale proč mu to nejde teda? Tady to je takový hezký vodítko k tomu, abych se Voryho ještě zeptal takhle ke Spartě na poslední otázku, ale pro mě dost zásadní otázku. A je to otázka Larse Friese. Těžký. Zeptáš se teda, nebo jste jenom nahodil téma? No já jsem vydal čas na rozmyšlenou. Nedělej Davida Kozohorskýho, ten se ptal bez otazníku. Musí tam být otazník na konci. Ale já jsem reagoval na to, že Voryho vidím, tak jsem přemýšlel, chtěl jsem mu dát prostor, aby si to rozmyslel, jestli bude nadávat, nebo nebude nadávat. Já nevím, je to hrozně těžký. Jako pojďme si říct, že tu sezónu, kterou vlastně on tady už bude, tak byl nějaký hype okolo Ligy mistrů. Výsledkově se dařilo, ale ty výkony za mě furt nebyly jako ideální, furt se to jako hledalo a pak přišlo boom a byla vlastně obrovská krize, měsíc a půl, 2 měsíce. Byla přestupní období, pauza a minimálně já a myslím, že i Spartěni kolem mě prostě čekali, že teď ten půl rok prostě bude nějaký připravovací, nebo že minimálně uvidíme v tuhletu dobu, v tom dubnu už nějakou herní tvář. A ono se to vlastně nikam úplně neposouvá, jo? Protože ty výkony furt nejsou dobrý občas se vyhraje, teď se prostě 3krát prohrálo, teď remíza s Baníkem a jako není tam nějaký posun, že bychom si řekli, dobře, tak jsme si to prostě zkazili, měli jsme měsíc a půl nějakou formu, nebo prostě bylo to žalostný a teďka už je tam vidět ta vzestupná tendence těch výkonů a na novou sezónu budeme připraveni. Já ten pocit z toho nemám, z toho pocit vlastně, že to je furt na hovno a zase z mý pozice nedokážu posoudit, koho je to chyba, ale samozřejmě poslední ty týdny začínám mít v hlavě myšlenku, jestli ten Lars je pro Spartu ideální volba, protože mi přijde, že třeba ani moc dobře nereaguje těma střídáníma, čeká třeba dlouho, pak tam pošle 3 hroťáky, je to takový jako divný minimálně pro mě, jako pro laika, takže nedokážu odpovědět, ale minimálně vlastně změna je u mě taková, že začínám přemýšlet, jestli opravdu on je ta ideální varianta pro Spartu. A pak je druhá otázka, jestli pokud není ideální, tak kdo je ta ideální? Jako z volného trhu, víš, jakože se možná ukazuje, že ten Priske byla i trošku náhoda tím, že ho prostě vyhodil nebo měl nějaký problémy v těch Antwerpách a třeba už jako Promiň, Vory, byl mít. Jsi to dovolil. Pan Priske byl dlouho skautovaný bratry Rosickými. Jo. Ale nebyla to žádná náhoda, že ho někde vyhodili a byl zrovna volnej. Naposledy, ale počkej, já zase jako věřím tomu, že ho třeba znali delší dobu nebo tak, jo. Zase to není tak, že najednou
No já tomu věřím, že ho sledovali, ale bylo prostě pro Spartu štěstí, že se zrovna stalo tohleto. Dobře. No tak jedno jméno se nabízí, tak on je pořád volný, ne? Nebo nikde žádný angažmá nemá. Vlastně dokážeš to představit, že by se vrátil? Dokážeš ale částečně to přijmout jako variantu? Já jsem před 2 měsícema asi tweetoval, že v žádném případě si to nedokážu představit, že prostě je to zrádce mezi věrnejma a už bych ho nechtěl vidět ve Spartě, ale dokážu si to možná představit, ale nevím, jestli by to dělalo dobrotu. Jak vlastně i třeba, myslím si, že Kotel, nebo to jádro, nechci za ně mluvit, ale myslím si, že oni to mají trošku pošramocení s ním, tím způsobem, který odešel, a jak se říká, 2krát do stejné řeky nestoupíš, takže my už jsme to s Adamem trošku řešili, ale já si myslím teda, že už ty vazby jsou hlavně teda na vedení, konkrétně na Rosu, už natolik pošramocený, že už na Spartě by to jako vůbec nepřipustili jako variantu. No. Já bych neřekl vazby, já si myslím, že ty vazby budou jako dobrý, ale možná ta důvěra nějaká. Víš, jakože dokážu si představit, že když se potkají, takže si prostě normálně jako 2 starý známí pokecají všechno, ale ta důvěra toho svazku, že by vlastně, což Rosický i opakovaně říká, že sportovní ředitel, trenér, že on nejvíc spolupracuje s trenérem. Tak možná, že ta důvěra už by jako nebyla na takový úrovni, aby mohli vést jakoby nejúspěšnější klub v České republice. Ježíš, zmlkni s tím už, prosím tě. Dobrý. Lukáši, máš ještě nějakou otázku na Voryho, co se týče Sparty? Asi ne, já myslím, že jsme to probrali úplně všechno horem, dolem, bokem, zadem, takže můžeme se posunout dál. Jak by řekl klasik, jdeme dál. Jo, no. Vory už to tam takticky tahal přes Ondru Lingra, že jo? Což se ukázalo, že po druhý do stejné řeky nestoupíš a ukázalo se to po druhý jako flop. Po prvý to bylo fajn. A teďka, asi nemá smysl se tady motat okolo Slávie a srovnávat to se Spartou, ale říct si jenom něco k tomu poslednímu zápasu s tím Hradcem. Sledovali jste to trošku, kluci? Jedním očkem, 1,5. Já se přiznám, že jsem to neviděl a pustil jsem si sestřih potom, takže jsem viděl nějaký ty góly a možná pár šancí. Ono tam došlo vlastně k tomu, že díky zraněním, kartám a podobným věcem, tak nemohli hrát hráči jako Chorý, Chytil a další. A vlastně musel se s tím trošku hýbat. Takže vlastně z Hrotu to tam bral Ivan Šranc, jenomže ono těžko se říká na Slávii z Hrotu. Tam, když není Chorý, tak tam jako Hrot není, tam se točí, že na Hrotu je chvíli třeba i zima. Takže byl tam Šranc a pod něm běhal Vasil Kušej. Vasil zahrál perfektní zápas a ukázal to, co na Slávii dlouho nebylo, že se nemusí jenom prostě to házet zprava doleva a posílat tam centry, že to někdo dokáže i po zemi, že to jde do rychlého breaku a že to dokáže být jiný než obvykle, což Vasil ukázal, Vasil to jako i buldoček, já ho mám rád. Vory, ty se směš, jak ty máš rád Vasila a jak moc tě sere, že nešel právě do Sparty? No já bych ho tam jako předtím nešel do Slávy rád viděl asi, no. Myslím si, že by třeba s momentální formou byl přínosnější než některý hráči, který máme, ofenzivní hráči, tak bych to asi řekl. Ale líbí se mi i, že vy máte prostě Spartany v týmu, takže... Je to propletený, tak to už začalo tenkrát dávno, že jo. Točí se to furt dokola, někde se to povedlo, že jo, Stanču například, někdy úplně ne, Plavšič a tak dále, že jo. Stanču, že byl dobrý, Plavšič dobrý nebyl. Neznám. Ale neznáš. Teď mě napadá v souvislosti s tím Vasilem Kušem, to nevím, jestli znáte ten příběh, protože on kdysi, ještě v dorosteneckém věku, to byl jeden z největších talentů u nás, nebo nějaký takový mladší dorost. A tehdy, on měl už byl jednou nohou v podstatě ve Spartě. A tehdy tam dělal sportovního ředitele nějaký Zdenda Šťastný. Jestli si to dobře pamatuju. A teď tam probíhala nějaká komunikace, hráč, teda ten Šťastný ještě rodiče. A on vlastně nedoporučil, pokud teda ten příběh je pravdivý, co jsem slyšel, tak nedoporučil tomu Kušeju a jeho rodičům, aby ho do té Sparty dávali. A on teda potom vlastně se vydal i někde do Německa a skončil prostě úplně někde jinde. Že? Takže on ten Kušej vlastně v té Spartě mohl být, ale přičiněním teda tady sportovního ředitele bývalýho, tak se tak nestalo, no. Což mě tenhle příběh, jestli je pravdivý, nevím,
tak mně přišlo teda dost zarážející, že prostě takovýho talenta vlastně jako teda mu řekneš, ať jde radši někam jinam, že to tady jako na té Spartě. Já jestli si to dobře pamatuju, tak to bylo odůvodnění vejškou. No, něco takového vlastně tam asi i padlo, ale no. Já jenom takový vtipný moment byl vlastně, že teďka v tom zápase se častokrát potkal Vasil právě s Petráškem, se stoperem Hradce, který má jako ty parametry trošku jiný než Vasil. A Vasil si s ním docela jako dobře poradil. On jakože je zarputilej, je to ten malej buldoček a jakože ta výška u něj prostě je možná kolikrát jako výhoda, že je takový ten menší, jak se vždycky říká, takový ten termín z toho okresního přeboru, nízko těžiště. Takže možná mu to jakoby jde. Hlavně, jestli jste si všimli, tak Vasil se brutálně zlepšil běžecky. On, když byl ještě v té Boleslavi, tak běžecky nebyl bůh ví jaký. A když si vzpomenete teďka na poslední zápasy, než přišel do Slavie, z Molde a další v té kvalifikaci, tak on tam měl úplně šílený běžecký výkony. On to tam pádloval nahoru dolů a myslím si, že i to bylo velkým z bonusu nebo takovým pozitivem, že ho nakonec ten Trpišák vzal do té Slavie. Jo, asi jo. Je vidět, že trošku jako zhubnul. Asi říkal, jak dopadnul i Hataren, že asi úplně, když nebude běhat, že mu tam pšenka nepokvete. Tak jo, ale já teda, jestli můžu jenom stručně k tomu zápasu, já jsem to viděl jedním okem, ale mě teda Slavia nějak jako úplně nepřesvědčila, že bych si říkal, jo, to je Válec, jo, tam jim to teda šlape. Jako dopadlo to výsledkově OK, ale že bych úplně si říkal, ty vole, to je mašina. To ne. Ale to je, jak říkal Vory, já taky hledám pozitiva, nebo snažím se hledat na všem a pro mě to byla nějaká změna lepšímu po tom, co jsem si protrpěl na Julisce, kde jsem fakt jako řval každou chvíli a fakt jsem nadával, dlouho jsem nebyl tak steklý na fotbale. Tak pro mě to byla nějaká změna, nějaký impuls. Mně se to vlastně líbilo, já jsem s tím fotbalem byl spokojený, bylo tam dost šancí. Nevím, jestli jste to viděli, asi spíš ne, jak Šranc tam netrefil prázdnou bránu. Borec nakonec, jak se říká. No. Tak oproti Dukle to nešlo hůř, takže je logický, že jako ti to muselo zvednout náladu, protože fakt zvedlo. Já bych to možná rozdělil na dvě Slavie, ne? Protože Slavie dlouhodobě hraje jinak doma a venku a myslím si, že když to vezmu v tom kontextu, že na Dukle to teda podle tvých slov bylo jako hrozný, tak zase doma bych čekal Slavii zase silnější úplně, takže když to porovnáš s ostatníma zápasama doma Slavie, tak jestli jako to bylo dobrý, horší, spíš takhle bych to bral. Bylo to něco jiného, takhle bych to pojmenoval. Tím, že se hrálo po té zemi a nervaly se tam ty centry za každou cenu, tak pro mě to byla nějaká změna. A jsem za ní rád, že to prostě jde vidět, že to furt ještě umějí i po zemi, umějí být přímočařejší. Když to tak vezme, jak je takový porovnání Slavie Sparty. Když si to všimnete, tak Sparta, když měla takový ten svůj prime, tak jim tam jakoby u toho vápna se motalo 4-5 lidí, dokázali zakončit, byli kurva nebezpeční. U Slavie sedí tam motá pomalu 10 hráčů a nebezpeční nejsou. Takže to je taková změna lepšímu, taková ta přímočarost, kterou Sparta měla hlavně s tím trojzubcem. Že jo? Pokud si to dobře pamatuju, tak to nikdy nebyl žádný velký oblejhání vápna. To byly přímočarý akce, tak na branku, kolikrát přechod 1-1 ze strany Haraslína nebo Birmy, že jo, střela, gól, nazdar. Do toho tam kuchta, že jo. No, tak jo, tak tady to si asi uzavřeme a jdeme na poslední téma. Máme tady odborníka, specialistu, jednoho ze spartianské barikády, co se týče hybridních válek, jak je to teďka pojmenovaný na X-ku. Takový válečník, možná i taková, už jsi taková vyšší šarže tam mezi Spartanama, viď, jelikož jsi tam jako i známější. Bory, jaký to pro tebe je, když se blíží to derby, na tom X-ku lítají všelijaký emoce, ty znepřátelený, dejme tomu fanoušci se snaží jakkoliv urážet, ty se snažíš taky urážet, reagovat. Jaký to je, co se v tobě odehrává? Já bych řekl, že se nesnažím určitě urážet, že tomu se fakt snažím jako vyhejbat, takže mám nějakou prostě takovou vizi, že jako neurážím nikoho vulgárně nebo tak, samozřejmě udělám si z ostatních srandu. To, že oni potom mě urážejí, tak to je zase jako to není moje vizitka, to je jejich vizitka. Musím říct, že minimálně ze začátku to pro mě byl docela šok, ale už jsem si na to zvyknul. Každopádně já nevím, jestli bych chtěl být spojovaný s termínem hybridní války, i když nějakým způsobem jsem, ale já si pod pojmem hybridní války nepředstavím to, že si rejpneš do soupeře nebo tak. Hybridní války jsou prostě, nebo já to tak vnímám, že to je prostě, že seš debil. Jo, a občas tam prostě jako vyšleš tam úplně prostě
nesmysly, který třeba se jako ani nehodí, nebo tak, tím neříkám, že něco takového jsem v životě tam neposlal, jo? To určitě, to jako ne všechno se povede, jak říkal Lukáš, ale pod pojmem hybridní války si představím jakoby tu negativní stránku těch tweetů a tak. Takže já se snažím, samozřejmě dělám si srandu ze Slávy, dělám si srandu ze všeho. Myslím si, že si dokážu udělat srandu i ze Sparty. A takže jako nemám s tím problém. Nevím, jestli si toho někdo všimnul, ale před tím derby, tím posledním, který vlastně vyhrála Sparta, to jsem jenom chtěl připomenout, tak já jsem vůbec celý Kdyby někdo nevěděl z posluchačů, diváků, tak jenom to derby vyhrála Sparta. No takže já jsem vůbec netvítoval o tom derby. Já jsem se k ničemu a bylo to těžké pro mě, hrozně. Takže jsem vůbec netvítoval a o to, nevím, jestli o to víc, ale pak jsem si užil spíš ten výsledek toho. Ale jestli můžu říct, že když si vzpomenu na můj první jakoby příspěvek, který měl nějaký dosahy, možná mě proslavil trošku víc, tak bylo, když jsme šli vlastně, hráli jsme v Edenu derby a já jsem tam dal fotku před Edenem, když jsme šli v pochodě a napsal jsem sešívaná lůzo, poklekni před spartianskou šlechtou, nebo něco takového v tom smyslu. No, to derby bylo to, jak jsme o poločase prohrávali 4-0 a já jsem asi na 2 dny musel ten Twitter jako vypnout, protože tu zaslouženou bídu, co já jsem tam dostal, tak to bylo šílený. A občas, když mám smutnou náladu, tak si ten tweet najdu a pročtu si to, protože tam jsem dostával fakt jako... A musím říct, že potom jsem se bavil i se známým, který vlastně protože tam bylo asi, já nevím, plácnu 150 komentářů, jakože fakt hodně. A on mi pak asi po roce říká, no ale já se přiznám, já jsem ti tam taky prostě naložil. takže to bylo takový první můj takový výstřel do tmy. Takže já od té doby jsem před derby opatrnější. Samozřejmě rejpnu si nebo něco, ale jsem opatrnější, že takhle úplně jako nejdu přes mrtvoly, protože pak se ti to jako může vrátit. A je lepší se k tomu nevyjadřovat a potom, když tak si užít ten pocit po vítězství. Po bitvě, to je lepší vždycky. Ty jsi mě s tím vlastně i svěřil trošku, že vlastně, já to řeknu klidně otevřeně, já jsem Lukášovi nějak, když jsme se tady o tom začali bavit, o tom, že byl nějaký podcast, trénovat a podobně, tak ty jsi měl zrovna takovou jako fazónu, ono to bylo jako říjen, listopad a tak dále, kdy opravdu jako by si jel tam a zpátky, všechno možný. A já jsem Lukášovi říkal, ty vole, mě to přijde nějaký divný, proč to všechno jako dělá, že toho je nějak moc a tak. A ty ses mě pak jakoby i svěřil teďka nedávno, že i tobě to tak přišlo a že po novém roce se snažíš trošku uklidnit, být v tom takový vyrovnanější, nereagovat na všechno. A za mě je to tak, já s toho poslední dobou všímám, že opravdu už neděláš to tak jako, chvílema to bylo za mě trošku na sílu, že tě opadla ta trošku vtipnost, která tě zdobila ty 2 roky, pojďme si říct, Sparta měla titul, byl jsi na koni, šlo ti to. 2 tituly. 2 tituly, Adame. A to jsem ne. Že měla Titul. Určitě ne, řekl jsem 2. Tak si to pak střihni a můžeš se mi omluvit. Ale to je jedno. Ale jo, asi to může být pravda. Samozřejmě v tu chvíli, když jsem to tweetoval, tak mi to přišlo vtipný a nepřišlo mi to na sílu. Může to být pravda, to je asi na posouzení ostatních, ale mě to trošku, musím říct, omrzelo. A myslím si, že už mě to omrzelo po tom druhém titulu, že to není tím, že se Spartě nedaří nebo tak, protože si nedělám srandu třeba ze slávistů tolik, ale dokážu si, jak jsem říkal, dělat srandu i ze Spartanů, takže vlastně mě jednu chvíli vlastně nadávají slávisti, pak Spartani a tak, ale no, já jsem musel se naučit, že když něco tweetnu a někdo mi tam konfrontuje třeba vulgárně, nebo tak já měl za začátku hroznou potřebu jim všechno jako vysvětlovat, že to byla sranda, že to nebylo myšlený vážně, že jako že potřeboval jsem se obhajovat a postupem... Ne, každý to pochopí. Jo, přesně tak. A já jsem pak zjistil, že ty lidi, i když jim to vysvětlíš, tak oni to nechtějí pochopit. Takže jsem přestal aspoň takhle třeba reagovat na ty největší, nevím, jestli to jako dementy, když to řeknu takhle. Takže možná i tímhle ta aktivita nějakým způsobem opadla. A pak si víc podle mě rozmýšlím, co vlastně jakoby tam tweetnout a co ne. Že už se snažím
když to tak řeknu, tak když vidím ty lidi, co tam jsou součástí těch hybridních válek, tak nechci být s nima jak vlastně spojovaný, takže si rozmýšlím, jestli to má tu kvalitu na to, aby to tam bylo, nebo tak. Když to tak řeknu, tak neskromně, tak mám už nějaký prostě followery, nějakou úroveň a nechci, aby tam bylo každý hovno, což neznamená, že tam někdy nějaký hovno jako nespadne. Dobře. Lukáši, máš ještě otázku takhle na Boryho? Já ještě nějakou mám, ale chci dát prostory tobě. Já nevím, jestli mám otázku, spíš takový jako komentář, že jako já tohle dobře znám, že prostě jako ne vždycky se ti jako všechno povede, takže v tu chvíli, když to posíláš, tak ti to přijde strašně vtipný, že si říkáš, ty vole, to je ono. A teď najednou ti tam začnou naskakovat ty komentáře, Ježíš ze slabšího soudku, vole. No, bejval vtipnější teda, ty vole, bejval vtipnější, že jo. No, takže jako pak pochopíš, že prostě ten pocit, který jsi měl při tom, když to odesílal, že úplně třeba všichni nezdílej. No, ale to je riziko, do kterého jdeš. Prostě jako když chceš být vtipnej, tak musíš počítat s tím, že budeš nevyhnutelně někdy i trapnej. Jo, takže jako já spíš, co mě vždycky vlastně přišlo strašně nelogický, jako ty lidi, kteří mi vypisovali přesně ty komentáře jako ze slabšího soudku a tak, já jsem si vždycky říkal, proč mi to píšeš, jako? Ty jsi nějaký jako tady kritik internetu, nebo jako rozumím, proč mi to píšeš? Jako já poznám podle reakcí, jestli to je dobrý nebo není dobrý a já nepotřebuji, abys mi to jakoby analyzoval, že jo? Takže vlastně já třeba když jako scrolluji internetem a objevím něco jakoby slabýho, co se mi nelíbí, já nemám hnedka potřebu mu tam jakoby psát hodnocení jako 3 z 10 nebo 4 z 8, ale prostě jdu dál. Ale ty lidi, kteří ti tam pak vlastně jakoby vypisujou, no to se ti nepovedlo, tak já jsem si říkal, jako nakládej s tím časem efektivněji, frajere, jo? A potom, jasně, jak říká Bory, pak už to prostě jako vlastně začneš ignorovat, protože ti nic jiného nezbývá a ty lidi ani vlastně nechtějí jako slyšet žádný zdůvodnění, nic, ono jim to je vlastně jakoby jedno, jo? Takže i když se 100krát můžeš obhájit a mít třeba i pravdu, tak na tom internetu jako ve chvíli, kdy se začneš takhle s nima dohadovat, tak nevyhraješ, to prostě nemá šanci vyhrát, no. Souhlasím úplně do posledního slova, úplně kdybys mi vzal slova z pusy, prostě podepisu. No. A ještě jedna věc, jestli můžu, promiň, že vlastně, jak jsme se bavili o těchto účtech a tak mě vůbec tyhle účty, který si dělají jakoby prdel jako Bory a tak, vůbec jako nevadí, mě to baví. Co mě vadí, tak jsou ty lidi, který vidí v těch komentářích, že to berou vážně. To mě strašně vadí, že jsou, já si říkám, ty vole, vyndej tu hlavu z prdele. A teď vidíš, že ty lidi evidentně, protože já jako prostě vidíš, že Bory 90% věcí tam píše, tak prostě bere se, nebo píše s nějakou nadsázkou. A teď tam máš prostě komentáře, u mě taky samozřejmě lidí, kteří prostě to berou fakt doslova a nejsou schopní vůbec jako mít nějaký nadhled, jo. Tak takovýhle účty mě jako doslova serou, protože si říkám, že ty lidi musí mít strašně smutný život, jo, když vlastně všechno musí hnedka hrotit. No. Hezký. Bory, ještě mám takovou otázku, jakoby byl jsi často spojovaný i tím, že jste spolu byli ve Foodcastu v Klidu Jan, že jo? Ano. Přijde ten jeho humor takovej, že on dělá tak asi, jak se to ten humor dělat má, že to je vtipný, nějaký hejty mu jsou u zadku a jako kolikrát má opravdu dobrý narážky. Jak bereš Honzu? Jo, Jana, určitě, rozhodně baví mě. Bavil mě víc, když jsme vyhrávali tituly my, ale samozřejmě baví mě, je to vtipný člověk a no to je asi všechno, jako beru ho z té druhé strany, ho beru prostě jako jednoho možná nejlepší a zase jako já to dokážu pochopit, protože jsem třeba na té druhé barikádě, dělám něco podobného a dokážu pochopit, že si z toho dělá prostě srandu, že to je sranda, nadsázka a tak dále. Ale vlastně, jak je to na mojí stranu, že se mi tam slítnou prostě fanoušci Slávie, teď v poslední době i Baníkovci jsou aktivní najednou na Twitteru a tak. Takže přesně je to i na druhou stranu, jo? Že on něco postne a zase tam je ta část té spartanské letky, jak se říká, a taky to jako nedokážou pochopit. Takže v Klidu Jan je vtipnej, baví mě a na druhou stranu prostě se tam zase ukazuje, že to není devíza jednoho klubu nebo fanoušku jednoho klubu, ale že to je prostě na každé straně máš. Jo, takzvaně debilové jsou všude. Jo. Tak jo, já myslím, že jsme docela dobře pokecali. Já teda jsem se nikdy asi v životě nepředstavoval, když jsem viděl teďka minulý 2 sezóny Boryho, co psal na to Xko, že zrovna někdy s ním takhle budeme tady kecat, takže to vlastně bude super.
Takže jsem za to vlastně rád, že jakoby i to, že můžeme dělat ten podcast, že nám to otevírá takovéhle možnosti, i to, že můžeme Voryho seznámit s Deniskou, což byl takový highlight asi dnešního vysílání. Hele Vory, jedna věc, jo. Jestli bude svatba, tak nás tam musíš pozvat. Ale hned po tomhle vysílání i kontaktu a zkusíme to domluvit. No. Já myslím, že byla načatá, takže... No já jsem pro tom přesvědčený. Takže buď teď, nebo nikdy. Buď teď, nebo nikdy. S odstupem času musím říct, že to bylo chlapi super, ty vole, že jste fakt mě rozsekali a že jsem stará naivka, ty vole. Jo. Ale to jsou ještě já bych jenom chtěl říct, že Deniska zastínila rubriku, na kterou jsem se těšil, a to je Dost ráno. A jo. Já jsem na to jako v průběhu nepřemýšlel a víte co, tak si to Dost ráno dáme nakonec. Vory, co tě stralo za minulý týden? Já jsem nad tím přemýšlel celý den dneska a vůbec nic mi nenapadlo. Ale potom jsem si vzpomněl, jestli teda to tak mě hrozně dosralo. Nevím, jestli jste koukali na tu Spartu s Baníkem. To je jasný, Slávista koukal, takže to je jasný. Tak v jednu chvíli, myslím, že to bylo za stavu 0-0, ležel v pravém rohu nějaký Spartan, golman měl holec a ten balón zakopával. Pamatujete si to? Ono zakopával holec. Jo, no. Chápu, co ti myslíš. A jo, asi vím. No, vlastně on zakopával kvůli tomu, že ležel nějaký Spartan a Spartani vlastně ten balón vzali a nevrátili. Tak to mě dostralo docela. To je pravda. Ono to bylo taky nepřehledný, že jako můžeš si říct, jako vracel to, nevracel to, ale za mě prostě bylo jednoznačný a potom tam byla i jako nějaká pošťuchovačka malá, takže tohle mě dosralo a tohle jako u Sparty vidět nechci. No, mě napadla jedna věc, my jsme to už trošku jako zmiňovali, jo, ale vracíme se zase oslým můstkem zpátky k tomu Haraslírovi. Co teda se dosralo, nebo to dosral teda podle mě trenér Fries, že tam nechal prostě toho Haraslína od 60. minuty šlapat vodu. On ho střídal asi v 80. minutě. Jako já, jelikož jsem nikdy fyzičku neměl, takže já moc dobře poznám, když někdo jako opravdu už nemůže. A ten Haraslín, ty vole, ale on to dělá teda vždycky, jo, prostě jakmile nemůže, štupí dolů a prostě ví, že je zavařený a nemůže. Ale teď jediný, já jsem ho už litoval, protože jediný, na co on se vždycky chudák zmohl, teď dostal nějaký balón a teď jako potřeboval ty rychlý kroky, ale on už je neměl, tak už jenom vždycky, když ten balón neměl, tak jenom zvednul prst, jakože dobrý balón, ale nemám ho. Takže to bylo jediný, na co se zmohl, a to mi přišlo od Friese, že teda hodně dosral tím, že ho tam fakt nechal takhle dlouho. A na konci ho ještě chytali křeče a jak on je k tomu náchylný, já bych se vůbec nedivil, kdyby v příštím zápase Haraslína zase chytnul stehenní sval nebo něco, jak on to má vždycky, že se chytne za stehno a šmitec. Kdyby ho tímhle zavařením ještě nějakému takovému zranění popohnal. No. Což mu nepřeju samozřejmě, ale to mi přišlo od Friese teda dost... jak to říct? To feel. OK. Já mám taky něco připraveného, já jsem to vzal tak jako kulantně a mě to dostalo vlastně už před 8 měsícema. A ten příběh vlastně teďka konečně skončil. Bylo to samozřejmě zranění vlčáka našeho a jeho návrat, i to přivítání, prostě ty slzy, teďka o něm dokument. To je prostě kluk, který Ivory musí říct sám, že ani tobě Spartanovi ten kluk prostě nevadí. Že to je jakoby sympatický fotbalista, který prostě, já vím, Vory, dobrý. Sympatický sice na druhé straně té barikády nebo řeky, že jo, v Praze, ale že to zranění prostě pro něj na začátku v rozmachu té kariéry bylo fakt hrusný, fakt se to jako dostalo, zabrzdilo ho to a vlastně i tím, že teďka nebyli ty stopeři, tak on se dostal do hry a odehrál ten zápas jakoby fakt dobře. Fakt bylo vidět, že se snažil na to, že to je prostě takhle ostej start po dlouhé době. Celý ten příběh toho Tomáše Vlčka, pro mě to bylo nějakým způsobem emotivní a nebudu lhát, měl jsem na krajíčku, když on měl na krajíčku. Takhle bych to vzal a tím bych to asi celý ukončil. Adame, uznám ti to, ale trošku to jde teda proti smyslu té rubriky, která má být jako... Mě to dostalo před 8 měsícema. Já vím, že jo, ale ty máš tady pozitivní emoce teď, to je hrozný. Že vlastně ta rubrika má být negativní, víš to, že jako hele, ten tohle to podělal a ty teď tady z nějaký dojímání, tyjo. No, uznám ti to. Dostalo nás to až nakonec. A chtěl jsem to říct na začátku, což by tolik emocí nezbudilo. Nakonec buďte rádi, že to dopadlo takhle dobře. Říkáme to na konci. Tímto všechno ukončíme, děkujeme a příště zase naslyšenou. V procesu jsou velmi zajímaví lidi.
když aspoň něco z toho dopadne, tak budeme všichni čumět. Tak jo, díky, mějte se, čus. Díky kluci. Tak bylo. Mějte se hezky.